Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Toto video bude jenom zkušební takový, protože jsem dostal k narozeninám nový stojánek a že tam ten starý jsem za žádnou cenu nemohl najít. Ten starý, co jsem měl, hledal jsem ho, nemohl jsem ho prostě najít, takže jsem rád, že jsem dostal tenhle nový k narozeninám. No a proto ten nový stojánek teď zkouším ho, jak vlastně to s tím stojánkem bude vypadat. Jestli se to, jak mě to bude vyhovovat, jestli prostě to bude dobře natáčet, z dobrýho úhlu, jo, a tak dále. Řekl bych, že ten stojánek je plus, minus ve stejné vzdálenosti, možná, že jsem malinko blíž, než jsem byl, ale to nevadí, dá se to vždycky seštelovat na okně. To stojánek do auta, takže je o to lepší. No a odteď i možná začnou ty videa vycházet častěji, protože přeci jenom to bylo i z nemalé části kvůli stojánku, že nevycházely videa, protože přeci jenom nechce se mi mobil furt držet v ruce, že jo, za jízdy bych ani nemohl, takže tak. No a za jízdy musím řídit, ne držet stojánek. A hlavně nemám co natáčet, nevím co. Vy mi nepíšete, co chcete natáčet, takže já nevím, co natáčet. Nicméně budu se snažit videa v tomhle roce natáčet a vydávat častěji než v tom roce předchozím. Nicméně jsem před chvílí přijel z práce, takže jsem ten stojánek, protože jsem ho měl tady hozený v autě, tak jsem ho šel hned vyzkoušet. Jo. No. Pro dnešní video to bude všechno. Berte tohle video opravdu jenom jako zkušební. Opravdu jenom video na to, že zkoušíme ten stojánek. Není to video na pokec, není to video o tom, aby jsme si tady pokecali, ale je to video čistě jenom o tom, že zkoušíme ten nový stojánek, jak to bude vypadat s ním, jo. Takže berte to čistě jenom z tohohle pohledu. Zkouška stojánku, víc nic, jo. Není to video o kecání. Takže stojánek jsme si vyzkoušeli. Mně se to zatím líbí s tím stojánkem, ta pozice. Teď koukám, že ten mobil mám malinko nakřivo, takže možná budu malinko nakřivo v tom obraze, ale to ještě došteluju do příště. No a já se s vámi loučím. Zase u dalšího videa. Čau.